jsme v Poušce na pozemcích společnosti Vako, dceřiné společnosti firmy Grain. Přesně to trefil přesně. Přesně. A schválně jsme se sem vrátili, protože na jaře jsme tady a potom ještě přes cestu, kam se taky rád podívám. Jsme tady natáčeli na těch vašich pionýrských pozemcích, kde vy tady klučíte ročně asi 20 nebo 60 hektarů bříz a dobýváte nové pozemky. Takže tady tohle je šerpa. A je tady vlastně už 3 roky se tady snažíte na tomhle pozemku to zkulturnit. Takže když se takhle podíváme, takhle kamerou třeba poprosím na záběr porostu té šerpy, tak to vypadá, že ta odrůda tady v tom 3. roce, že tady bojuje docela dobře. Měli jste tady nějaký problémy, jako určitě tady nějaký plevele třeba budou, jako ale nějaký problémy, které ještě vyplývaly z toho pozemku? Zajímavý, že se to byl penízek. A proč? Opravdu na úhoru penízek, ale bylo to teda nepředstavitelně. A vlastně to patří i do těch pozemků, které na jaře byly tak strašně hodně vpředu, že tady je podloží uhlí, že jo? Tak, to je to, co jsme na jaře tady konstatovali. Jak nikde v republice nekvetla řepka a tady už ano. A je vidět, že ten náskok se té šerpě opravdu hodil. A že to nasazení teda té úrody bude opravdu velice pěkný. Jsme v odrůdě Avenue, velice raná odrůda a právě jsme se tady bavili o tom, že měla, jste říkal, jeden fungicid, velice dobrý zdravotní stav a byla asi dost silně krácená, ne? Jo, to jsme dělali včas. Tady, protože je to vidět, že jsou to silný pruty. Myslím si, že výnosově to bude slušný. Je tady ale i dost teda parazitických slabších ještě odnoží. Jako v letošním roce redukce zrnek klasek a vyšší hustota porostu je prostě stav, který je daný do značné míry těm průběhem počasí. A pouze ten, kdo s tím se tím porostům chová velice tvrdě, tak tvrdě zakrátil, dal nadbytek dusíku včas a odstranil ty nadbytečný odnože třeba s termínem krácení hodně silným auxinem, že ty prekurzory auxinu a fenolity prostě tam nechávali tohleto, tak tam v podstatě to dopadá dobře. I tam, kde jsme měli na jaře strach o kořeny a kombinovali jsme třeba 0,7 litru aktivátoru a k tomu jsme přidávali fulhum, tak ten fulhum sice srovnal kořeny, ale udržel tam ty parazitické odnože, alespoň část, kterou jsme tam zase nechtěli. Dělo to tvrdší nekompromisní zásahy v letošním roce. Jinak ty kytky vypadají velice, velice dobře, tady kde je řičí porost, kořenová soustava, je vidět, že už byla malinko zredukovaná suchem, ale vypadá pěkně a co se týká klasů, tak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a při té hustotě si myslím, že ten výnos tady bude velice pěkný. To je všechno. Stojíme v porostu pšenice nebo hybridu Hybery a má teda velice hezký příběh. Hrozil mu pluh teda, protože řekněme, už na podzim nebo na jaře? No ne, už na podzim byl pozdě, zase ty byly pozdě dodali osivo. Takže jo, to nebyla jasný. Naše vina, bohužel. No a vypadalo to hrůzo strašně. Kdy to bylo vysejvaný? Někdy v říjnu? V říjnu, koncem září začal, 30. září. Ty hybridy by chtěli vysejvat už 10. září. No a bohužel nebylo osivo, to jsme tenkrát byli hrozně čertus. To znamená, a podzimní odnože teda nebyly moc? V podstatě ne, vůbec. To skomíralo. Takže jste to honili na jaře? Honili na jaře, retacelem, to byl první zásah, jo. Full hum, aby udělalo kořeny. Jasně. No a pak jsme dávali to full ureum, aby jsme tomu znova pomohli. Ale jako překvapilo mě to. Takové se to hnalo, vidíte, že oni parazitický odnože tu moc nejsou. To udělal ten apikál. Tento odstřel ho velice dobře. No tak to udělal jedno dobrý rozhodnutí. Ale jako vy jste tady v podstatě zaplatili hrozně moc za
naše přípravky a ten termín výsevu býval, by to vyřešil s dusíkem na podzim. To jasně. Jo, jenom jako říkáme, aby jsme se tady nehonili mitriko, když v podstatě se to dá vyřešit i když se dodá asi občas agrotechniku. Tenkrát prostě zaváhali dodavatele, nebudem je jmenovat, ale... Ale je vidět, že se pak dodatečnýma zásahama, že se to dá něco dohnout. Sice stojí to prachy. Jo. Ale jináč je to pěkně. Pokračujeme v odrůdě Seladon a já se přiznám, že tak, jak ho znám, tak se mi tady líbí malinko míní než kdy jindy. Jo, zaprvé je tady trošku víc parazitických odnoží a za druhý přesto, že jste tady šli fungicidama poměrně intenzivně, tak praporec je zhruba v takovémhle stavu, což u Seladona by tím letos poprvé. Jako já si myslím, že jste to měli hodně vysoký tlak. Na kolika to bylo tady dusík? Tady to bylo nějaký dusík asi. 70 kg. No, takže to by mu mělo stačit, on má výbornou práci s dusíkem, ale já, jak ho znám, třeba s Farem, tak on nejlíp reaguje na absolutně tvrdý vedení porostu. To znamená tvrdě zakrácený. Tady se mi zdá dobře krácený z hlediska pevnosti stébla, ale je na mě můj vkus je vysoký. Tady jich viděl tak maximálně 2 deci modusu, že jo? No, tadyhle jsme zakracovali etafonem. No, to je na ně málo. Že... Prostě 3-4 deci modusu, to je opravdu kytka, která tvrdý krácení a k tomu krácení rovnou dá tauxin. Vracíte asimiláty do toho, odpicnete tady ty malinký hajzly a má potom daleko lepší a hezčí klasy. A těsně potom krácení začíná prorůstat, dá první silný a opravdu silný fungicid. A potom on vlastně začne fungovat úplně jinak. Mě jako pan majitel říkal, že se mu moc nelíbí a mně takhle v tom porostu se taky moc nelíbí, ale říkám, znám jeho jinou tvář a jinak v pokusech v předloňském roce na 120 kg dusíku mě vyhrál. Takže jeho práce s dusíkem patří mezi opravdu, je srovnatelná s Elánem, s Panony, je to jedna z nejlepších odrůd na práci s dusíkem. Takže a myslím si, že i ten výnos, že tady nebude špatný. Ale na jaře se tvářil jako takový favorit, ale ostatní odrůdy těch pšenic to prostě předčili. No. Já myslím, že pokud k němu zvolíte individuální přístup, že jako uvidíte i jeho jinou tvář, že se vám bude líbit. Protože nevzdával bych se ho kvůli jeho výborný práci s dusíkem. Zasahuje výborně na farmě do ekonomiky, dusíkatý výživy a jako jinak tohle to je přesně odrůda, pokud by vám nešlo toho Seladonu, pokud by vám nešlo o potravinářskou, pekařskou jakost a chtěli jste mít úplně jenom výnos, tak v této fázi 0,7 litru aktivátoru. Jo, to znamená od počátku kvetení někdy do počátku mléčné zralosti 0,7 litru aktivátoru, sletějí vám dusíkatý látky extrémně, ale zvětší se objemovka HTS významně. Jo, takhle jsme ho vytlačili až na 820 objemovce a až na 9 tun. Jo, takže to on opravdu umí, ale bylo těch 9 tun bylo trošku toho přísnějšího vedení porostu. Jinak mě překvapuje, jediná věc, co mě překvapuje, že neudržel ten praporec pravej tady, i když tady jste šli s těmi věci. Asi byl letos opravdu vysoký tlak toho kvůli konvencí. To je takový abnormální rok. Stojíme tady v ovsu od rudě Korok a popravdě řečeno, je to vy jste říkal, že to je extrémně nevyrovnaný pozemek a že to je vlastně první rok, kdy ty porosty jsou trošku zapojený. Já to slyším strašně rád, protože jsme se tady na jaře bavili o full humu, který začal a
A máme zkušenost s Českomoravské vysočiny, že ten oves výborně reaguje, když se to pomůže s kořenama. On má totiž ještě dvě špatné vlastnosti. On má redukci zrn v latě. A druhá špatná vlastnost, tu má společnou s hrachem, má strašně špatný plnění asimilátu do zrna. A když se mu zvětší kořenová soustava, tak tyhle dva momenty se vyřeší. A je to i vidět, jak ty rostliny jsou opravdu silný, jak palce, jo, opravdu dole, jsou to krásný, silný kytky. Není to jedna rostlina teda, jsou to asi dvě, ale stejně, když tu rostlinu takhle vemu, tak samozřejmě nebyla tady auxilová aplikace, logicky jsou tady i menší klásky, že to budou přidávat, ale myslím si, že to, co je tady hlavní, to jsou ty poměrně velký laty, které jsou nahoře. A když jste říkal, že předchozí roky tyhle ty pole jsou tak mizerný, že místa na to bylo nezapojený, ale to, když se podíváme, tak jsou tu jenom dolíky a je tam třeba slabší ten ones, tak si myslím, že by to dopadlo hůře. To